je to super, že přišlo tolik lidí, za to jsme strašně rádi, protože Křepovi to určitě pomůže. Já si myslím, že tady v tom právě nejsou důležité ani ty peníze, protože pro Křepu je to hrozná jako motivace se furt lepšit a lepšit a když vidí od všech tu podporu, tak si myslím, že mu to půjde víc a víc a tohle je pro ně důležitý. Určitě bych chtěl, aby Křepa bojoval tak, jak bojuje, protože je to neuvěřitelné, jak je Křepa silný. A i pro nás je to taková motivace, protože pokaždý, když ho vidím vlastně po nějaký době, tak je na něm vidět ta pozitivní energie a jak prostě dál bojuje a je to krásný. Stala se bohužel tady ta strašná věc, se kterou Křepa hodně bojuje, je statečný a my mu tímhle chtěli pomoct a jakože jsme prostě ukázat jeho, naší podporu pro něj. Myslím si, že jsme tam za něj jezdili docela dost, volali jsme mu, podporujeme ho, prostě on to potřebuje. Kdyby byl tam sám, tak je na tom psychicky hodně špatně a takhle to psychika mu pomáhá v tomhle tom se posouvat dál a dál. Tak popravdě my jsme ani nečekali, že to bude až takhle velký. Bali jsme se hlavně taky počasí, aby vyšlo. Dneska to všechno fakt vyšlo tak, jak mělo. Je to super, že přišlo tolik lidí. Za to jsme strašně rádi, protože Křepovi to určitě pomůže. Je to pro něj určitě podpora. Mluvili jsme spolu a všem nám hrozně děkoval za to. A my jsme rádi, že takhle můžeme pomoct. Je to 450 km. Obdivuhodný, že tam za mnou jezdí jakou dálku. Vždycky mi to zvedne strašně náladu. Moc jim děkuju. V životě bych nečekal, že se sejde tolik lidí. Neskutečný, fakt všem moc děkuju. Myslím si, že se to vedlo nejlíp, jak se mohlo, protože jsme si dobře zahráli. Myslím si, že pro Křepu se vybral spoustu peněz. Co na to říká Křepu? Neskutečný, děkuju všem, neskutečný, fakt. Nikdy nevzdám a budu bojovat až do konce.